Strana 18, cvičení 6, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Narýsujte přímky A, B tak, aby přímka A byla rovnoběžná s přímkou B. Narýsujte přímku C tak, aby přímka C byla kolma s přímkou A. Narýsujte přímku D tak, aby vznikl jeden pravouhlý trojuhelník. Narýsujte přímku E tak, aby vznikl rovnoběžník. Narýsujte přímku F tak, aby vznikl lichoběžník. Tak tady nevidím jiné řešení než nejdříve náčrtek, protože tohle si musím představit. Přímky A, B tak, aby byly rovnoběžné tak. Jedna přímka, druhá přímka musí být rovnoběžné. Potom další přímku C tak, aby byla kolmá. Takže takhle přímka C a má být kolma, ale když tyhle ty dvě jsou rovnoběžné, tak je kolma vlastně i k přímce B. A teďka přímku D tak, aby vznikl jeden pravoúhlý trojuhelník. Takže tady máme pravé úhly. Takže já když takhle třeba, tady musím jít tím průsečíkem, narýsuji přímku D, tak mi tadyhle vznikne pravouhlí trojuhelník. Jo. E přímku tak, aby vznikl rovnoběžník. No, Rovnoběžník má dvojice protilehlých stran rovnoběžných. Takže tady tyhle ty dvě strany už jsou rovnoběžné, takže já když využiju třeba strany C nebo přímky C a nalýsu ještě jednu kolmici, tak tak vlastně tady vznikne, ano a teďka záleží, jak daleko budu, jestli to bude obdelník nebo čtverec, tak to má to být rovnoběžník a rovnoběžník to bude. Tak a teďka lichoběžník, když přidám ještě přímku F. H. Ta má jenom jednu dvojici protilehlých stran rovnoběžnou a druhá různoběžná. A tady je jedna to D přímka D je na, na šikmo, tak já bych teda takhle mohl ještě udělat druhou na šikmo. Tady to nesmí být trojuhelník, fuj. Znova, to musí být dál, takže takhle. Tak, jasný. Je jasně vidět, že to je e, různoběžné a tady vznikne ten lichoběžník. No, tak ještě, že jsem si udělal ten náčrtek, tak jdeme na konstrukci. Tak, vezmeme si trojuhelník. No, a narysujeme, a narysujeme tu přímku A, ale pozor, ta přímka B má být rovnoběžná. No, a jak se dělají rovnoběžky? Jenom s trojuhelníkem, jenom s trojuhelníkem ne musím si vzít na pomoc pravítko. Tak a teďka to pravítko přiložím tady k té stěně, nebo straně, pardon, trojuhelníka. Tak pravítko budu držet úplně, tak ještě lepší, pevně a ten trojuhelník posunu s pravítkem nehněte, kousek dolů, tak, a narýsuji druhou přímku a mám rovnoběžný za pomocí trojuhelníku a pravítka. To jste už e, trénovali, že jo? Takže teďka mám tu přímku B, takže to mám hotové. Tohle a teďka přímku C, která je kolmá. No tak to mám trojuhelník s ryskou. Tak, otočím, rysku položím a má to být k přímce A. Takže rysku položím přesně, jo, je to dobrý? Je to dobrý. Na přímku A a to tu přímku C. Tak, a jedeme dál. Teďka jsme si říkali, že ten pravouhlý trojuhelník, když dodáme... Tak, tu přímku D, takže tady musím procházet tím průsečíkem. Tak, trefím se. Výborně, mám tady pravou hlí trojuhelník. Teďka ten rovnoběžník, to jsem, si, to jsem říkal, že tady přidám ještě jednu kolmici. To už je jedno, jestli k A nebo k B, jsou rovnoběžný. Tak to jsem přidal E a tady mě vzniknu obdelník, čili obdelník je rovnoběžník a teďka ještě ten lichoběžník, když přidám přímku F. Tak, takhle tady. Výborně. Tak přímka F a tady vznikl lichoběžník. Výborně. Tak, a teďka bychom si mohli udělat zápis, no ale k tomu zápisu bychom potřebovali aspoň pojmenovat ty průsečíky. Takže tady je bod A, tady je bod B, tady je bod C, dejme tomu D, bod E, bod F a bod G. Tak. Narýsovali jsme trojúhelník. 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 Tady mám dvě tečky, jak je spojím. A ten se jmenuje C, B. Pozor, to mám D, tak B, C. B, A a dokonce je pravouhlí, tak ho tady vyznačíme, takhle. Potom jsme narýsovali rovnoběžník, rovnoběžník, a to je B, D, E, A a je to vlastně obdelník takže ho také vymalujeme. No a ještě potom lichoběžník. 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 No a ten se jmenuje F, C, A, G. Tak, a ještě ho vymalujeme. Vybarvíme tady. Výborně. Tak ne, vy, na začátku to vypadalo jako dosti náročná úloha, ale když jsme si pomocí náčrtku v tom udělali pořádek, tak to vypadá i velice hezky. No a nezbývá nic jiného, než vám popřát hodně štěstí, aby se vám i při vašem rýsování takhle dařilo.